Ladies and gentlemen. Počkat. Kurva, neumíme nastavit tady mikrák. Ne, běž dál, nechceme tě. My tě nechcem. Si dám takhle mikrák na lípáček. Tady na cecky. Vážení dámy a pánové, let's go, já vás vítám u dnešního videjka, dlouho očekávaného videjka, kde se dozvíte, kdo z vás je ten šťastlivec, konkrétně dva šťastlivci, kteří vyhrajou Origo účet na náš Minecraft server. No, vlastně vy vyhrajete obecně Origo účet, ale chápete se, prostě byli bychom rádi, když už to vyhrajete, tak abyste přišli k nám, protože zábava je na největší kvalitě, eventy skoro každý týden, každý den nový a nový příležitosti, jak zbohatnout. A samozřejmě kupujte VIPčka tak, abych zbohatnul já. Let's go, vážení dámy a pánové. Je to tady. Minecraft Origo. První výherce. Stop it. Get some help. Je? A je to tady. Roztočili jsme to, už se to točí a prvním výhercem je pan Jeboj60cz, vyhrává Minecraft Origo účet, takže mě i hned až tohle uvidíš napíš a já ti pošlu kód, který dáš do Microsoft Store, do Xbox Store, prostě někam tam a budeš mít Origo účet. Každopádně, teď se podíváme už na toho druhého výherce a tím je... Už se to točí! Prosím, náhoda! Už se to točí a druhým výhercem je pan... Mistr Pop! Je to tak. Druhým výhercem se získává pan Mistr Pop 4890 a... To bylo pro dnešek všechno, vážení dámy a pánové. Napište mi do komentářů, jestli jste zklamaní nebo šťastní. Ty z vás, kdo vyhráli, ty z vás, kdo ne, tak... Juri, já jsem chtěl vyhrát a dát to mojímu nemocnému bráškovi, aby si poslední zahrál Minecraft. A to mě nezajímá samozřejmě. Měl si to bráška koupit. Oh, tak to bylo docela hnusný. Každopádně dejte like, odběr, hezký komentář a tohleto videjko prostě končí takhle rychle, protože... Prostě nemám čas, musím jít, tak čus. Snad jste si nemysleli, že je konec. Někteří z vás už to vypli, ale ten konec tady ještě není, protože malé tajemství. Budeme hrát o 3 originální účty, takže nesmutněte. Kdo to právě vypl, tak smůla. Asi ses nedozvěděl, že právě vyhrál, ale... Jdeme točit ještě jednou. A po třetí. Kdo je ten poslední? Poslední výherce. Poslední překvapivý výherce je pan Gosamu. Gratuluji, bráško. Ty seš naše černé eso, ty seš náš zlatý hřebec, náš bílej kůň, který vlastně ani neočekával, že vyhraje. Takže gratuluju všem třem soutěžícím, kteří vyhráli. Napište mi na Discord a pobavíme se o tom, kdy vám Origo bude zasláno. Samozřejmě se pokusím co nejdříve, abyste si mohli u nás zahrát. To by bylo vše, všechny tyhle tři jména vám gratuluju a ty, co nevyhráli, soráč. Taková je osud, taková je náhoda. Příští je... Třeba můžete vyhrát i vy, protože příští měsíc opět pojedeme o nějaký ty originální účty, ale hold až příští měsíc. Kdyby samozřejmě byli VIPčko, že by třeba 5 lidí teď poslal 5 táců, tak samozřejmě možná by to originální účty byly dřív, ale tak jako takové osud. Takže vážení dámy a pánové, to už by bylo ale doopravdy všechno. Pokud se vám to líbilo, dejte like, odběr, komentář a zase někdy. Tschüss.